Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte nový bazén na základní škole Purkyňova, výsledky tříkrálové sbírky, Region Tour 2017 a na závěr anketa Sportovec Vyškova roku 2016. Od května do prosince loňského roku probíhala rozsáhlá rekonstrukce bazénu na základní škole Purkyňova. Veřejnost se do zrekonstruovaných prostor mohla přijít podívat při příležitosti dne otevřených dveří v lednu a mimo to si i prohlédnout ostatní prostory školy. Máte možnost vidět ukázky výuky v našich odborných učebnách, hlavně bych doporučil učebnu informatiky, kde začínáme letos s výukou programování a ze základy robotiky. Dál tady u nás můžete taky vidět různé ukázky pokusů, ať už chemických nebo fyzikálních. Byla tady možnost ukázky tréninku našich fotbalistů vlastně nebo i gymnastek, různé zajímavé hry v tělocvičně. Všechny ty ukázky té výuky jednak jsou v režii učitelů, ale hlavními těmi propagátory a pomocníky jsou právě naši žáci. Zrekonstruovaný bazén se dočkal slavnostního přestřížení pásky za účasti představitelů města dne 1. února. Mohu říci, že jsem velice rád, že neuvěřitelné se stalo skutkem a že se opravdu po těch letech, kterým se věnujeme této problematice, tak abychom z bazénu, který už fungoval 50 let, mohli udělat nové zařízení, se povedl po všech extemporech, které jsme prožili, ať už je to zhánění finančních prostředků nebo potom samotná realizace, tak jsem velice rád a šťastný za to, že tak jako jsem semka chodil jako žák ještě do toho starého bazénu, takže i další žáci, kteří chodí nyní na základní školu Purkyňova, budou moci pokračovat a učit se zde plavat. Minulý týden jsme měli den otevřených dveří a už jsme tady ukazovali i rodičům, i žákům tady ten bazén a opravdu jsou velice kladné ohlasy. Děti jsou zatím nadšený, mohou tady dělat i akvaerobik, máme tady ozvučení, nakoupili jsme spoustu pomůcek, takže já doufám, že ze základní školy Purkyňovy budou odcházet jenom sami plavci. Děti mají na prvním i na druhém stupni 2 hodiny tělesné výchovy týdně, přičemž v zimním období vždy 1 hodinu v tělocvičně a 2 hodinu v bazénu. Důležité je, aby se žáci naučili plavat a nejenom samozřejmě jedním plaveckým způsobem, jo, kromě plaveckého způsobu prsa, kraul, znak a eventuálně delfín nebo motýlek, potápění a samozřejmě, aby eventuálně i do budoucna někdy uměli třeba své děti, jo, nebo kdyby působil jako učitel, aby třeba uměli i tu metodiku a někoho v podstatě naučit a samozřejmě probíráme i v rámci plavání záchranu tonoucích. Určitě by se jim chtěl popřát, aby se ve svém bazéně tady na základní škole Purkyňova naučili plavat, aby se jim tady líbilo a vzpomínali na to s láskou. Rekonstrukce bazénu se dotkla nejenom bazénu jako takového, ale zároveň i podlah a celého zázemí, včetně šaten a sprch. Rovněž došlo k rekonstrukci vzduchotechniky, elektroinstalace a kompletně celé technologie. Částka se tak vyšplhala až do výše 8 650 000 korun. 3 miliony korun zaplatila škola z vlastních fondů. Zřizovatel školy, tedy město Vyškov, se podílelo částkou 1 650 000 a dotace Jihomoravského kraje přispěla 4 miliony. Poděkovat bych chtěl samozřejmě všem těm, kteří se podíleli na rekonstrukci zhotovitelské firmě, byla to firma Candela SRO a hlavně bych chtěl poděkovat všem těm, kteří se podíleli na získání dotace. Dostali jsme 4 miliony z rozpočtu Jihomoravského kraje, tam bych chtěl poděkovat panu místostarostu Jurkovi, který, když jsem ho navštívil a řekl, že v podstatě bazén budeme muset z technických důvodů zavřít, tak mě odpověděl, že zkusíme s tím něco udělat a začal dlouhá rozsáhlá jednání a výsledkem právě byla zmiňovaná dotace. Myslím si, že ty peníze se velmi dobře sešily na velmi dobrý účel a já musím říct, že jsem rád, že jsem tady byl, protože jsem tady začal chodit do druhé třídy, takže v roce 1970, kdy tady bazén vlastně byl, tak jsem tady teprve byl žáčkem. A teď de facto po nějakých necelých 50 letech se k tomu vracím. Takže o to mě to velkou ctí, že tady u toho můžu být. A děkuju všem, kteří se na tom podíleli. Výhledově je možné, že škola bude bazén pronajímat pro účely výuky plavání školkám či plaveckým oddílům. Je tady, dá se říct, dostupné dno pro neplavce. V tom nejhlubším místě je 1,50 m, tady v tom nejnižším asi něco přes metr. A zájem je, ale vzhledem k tomu, že jsme obdrželi dotaci z Jihomoravského kraje a je tam ve smlouvě, že 3 roky nesmíme pronajímat, takže asi až po těch 3 letech.
Začátkem ledna se po celé republice konala Tříkrálová sbírka. I Vyškovská charita se již několik let aktivně zapojuje. V letošním roce činil výtěžek této sbírky 638 799 korun. Z těchto peněz bylo oblastní charitě Vyškov přiděleno k čerpání na jednotlivé záměry 379 770 korun plus 24 831 korun určených na přímou pomoc. Přímé pomoci se dočká rodina ze Švábenic, která se ocitla v těžké životní situaci. Také matka samoživitelka se 4 dětmi a matka samoživitelka s miminkem z Ivanovic. Dále se zajistí přeprava nemajetného a nemocného seniora do místa trvalého bydliště a podpořena bude i rodina s vícerčaty z Vyškova. Mezi ostatní záměry patří nákup kompenzačních pomůcek, spolufinancování nákupu vozidla pro pečovatelskou službu a novou službu domácí hospicové péče, rozvoj odlehčovací služby pro seniory a klienty se zdravotním postižením. V neposlední řadě se charita spolupodílí na projektu Diagnóza neznamená konec a hospodaření pomáhá a neb zahrada duševního zdraví. Charita Vyškov všem dárcům i dobrovolným koledníkům ještě jednou děkuje. Se zajímavými propagačními materiály jeli pracovníci Turistického informačního centra z Vyškova již po několikáté na brněnské výstaviště, kde se od čtvrtka 19. ledna uskutečnil čtyřdenní mezinárodní veletrh turistických možností Region Tour 2017. Zájemci se tak měli možnost dozvědět nejrůznější informace o našem městě nebo si prohlédnout suvenýry a propagační materiály. Nechyběl ani kalendář akcí na letošní rok nebo velmi zdařivá ručně malovaná mapa města i okolí, která vyšla v loňském roce. Město znovu využilo nabídky Jihomoravského kraje a tak byl i v letošním roce stánek v rámci expozice Jižní Morava v pavilonu P číslo 050. V rámci doprovodného programu vystoupili na pódiu pavilonu P folklorní soubory Trnka a Klebetníček se svými zajímavými programy. Dobrý večer, děkuji. Ještě jednou dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, sportovní příznivci, dovolte mi, abych i já vás přivítal zde v sále besedního domu, nejenom jménem svým, ale i jménem svých kolegů místostarostů, jménem celého městského úřadu při příležitosti vyhlášení ankety Sportovec roku. Již 15 let mají Vyškované možnost zvolit si svého nejoblíbenějšího sportovce. Anketu organizuje Komise pro sport a tělovýchovu Rady města Vyškova. Veřejnost, sportovní oddíly a odborná porota nominovali celkem 16 sportovců a 8 sportovních kolektivů. Nominovaní mohli být pouze sportovci vyškovských sportovních klubů nebo sportovci s trvalým bydlištěm ve Vyškově. Do veřejného hlasování bylo celkem započítáno 625 platných hlasovacích lístků. Hlasování probíhá na základě anketních lístků, a to jak tedy poštou, tak po internetu, kde vlastně občané vybírají ty nejoblíbenější sportovce a potom vybírá odborná komise zase podle jejího uvážení ty nejlepší sportovce, takže dvojí jsou dvě základní kategorie, výběr hlasování občanů a potom jmenování nebo výběr hlasování odborné komise. Vyhlášení výsledků proběhlo na slavnostním gala večeru v besedním domě. Představitelé města předali vítězům diplomy a věcné ceny. V kategorii nejoblíbenější sportovec Vyškova 2016 zvítězil mistr světa nohejbalista Martin Miller. V kategorii kolektivů obhájili loňské vítězství A muži Jimi rugby klubu Vyškov. Pomohli jim k tomu zisk titulu extraligového mistra. Odborná komise hodnotila stejně jako sportovní veřejnost. Nám se to za poslední roky podařilo dostat na samostatný gala večer. Myslím si, že to velmi, velmi důstojný pro zúčastněné, protože ty sportovci si určitě zaslouží, aby si ten večer užili a aby byli vyhlášeni. Já si myslím, že pro ty mladé je to určitě velký zážitek být na takovém pěkném gala večeru vyhlášení za hvězdy večera. Také letos mohli kluby a oddíly navíc nominovat své adepty na zisk titulů Sportovní osobnost Vyškova, který se uděluje za mimořádný přínos vyškovskému sportu, a Trenér roku 2016. Ocenění Sportovní osobnost patří pánům Miroslavovi Cupákovi a Bohumilovi Milinovi Jančovi za jejich celoživotní sportovní, trenérskou a funkcionářskou činnost. Oba jsou zakládající členové oddílu
rugby ve Vyškově v roce 1952. Hráči, které v průběhu let vychovali, získali mnoho titulů mistrů Československa a České republiky. Trénovali nejen úspěšné muže, ale byli oblíbení také jako trenéři mládeže. Titul trenér roku 2016 patří trenérce nejmladších judistů Ivaně Králíkové, trenérce atletů Aničce Málkové a trenérům rugbystů Pavlovi Palovi a Martinovi Hudákovi. Gratulujeme. Sportovci ve Vyškově, myslím si, že mají dobré podmínky pro svoji činnost, nicméně snažíme se ve vedení města stále zlepšovat jejich sportovní prostředí, vyrůstají nová hřiště, teď jak jistě všichni ví, tak se začíná s výstavbou, respektive bourá se starý zimní stadion a začne se s výstavbou nového zimního stadionu, což si myslím, že je velká akce. Připravujeme další sportoviště k realizaci, k rekonstrukci, takže myslím si, že sportovcům se dýchá dobře, nicméně myslím si, že ty peníze do sportu jsou potřeba stále a je to nejlepší prevence jak proti kriminalitě, tak proti drogám. It flickers in my final twilight, dancing.